Když se řekne 2KK, většinou si představíte malý byt. Tady to ale neplatí. Komfortních 60 metrů čisté plochy bytu. A k tomu navíc velké překvapení. Čekali byste tu tenhle výhled? K bytu patří garážové stání, dvoumetrový sklep a 6metrová lodžie. A hlavně je všude spousta místa. Vždyť jenom obývák s kuchyní má velmi příjemných 27 metrů. A navíc skvělou jižní orientaci dovnitř bloku. Ložnice se pak nachází na opačné straně, tedy na chladnější, pro spaní ideální sever. A na ploše 17 metrů nabízí spoustu místa i pro velký nábytek. No ale hlavně, koukněte na tohle. Tenhle super výhled vám každý byt nenabídne. Toaleta je od koupelny oddělená a všechny místnosti jsou dobře přístupné přes obří chodbu, která má 11 metrů. A vejde se na ní další spousta nábytku nebo třeba kolo. O úložné prostory ale nouze nebude. Dům má velkou kolárnu a k bytu patří i sklepní koje. A přestože k bytu patří stání garáži, možná ho ani nebudete potřebovat. Na dopravní uzel Eden je to zhruba 700 metrů. No a navíc je byt skvěle udržovaný, ale to už se přijďte přesvědčit sami. Těšíme se na viděnou.